já jsem si myslel, že v tomhle vlhkém počasí, že si tady udělám čaj, zahřeju se a jdu domů. Jenomže já jsem zapomněl ty propriety, nebo ten čaj. Ale něco mi napadlo, tak se pojďte podívat, když je nouze, co se dá vymyslet. Das ist Gas. Toho, čím to budu nahrazovat, je docela málo. Tak mám tady takový ty babišovský výrobky. Koláčky s nějakým tím jablečným babišovským smegmatem. No a to tam takhle kydnu. Ono je to vlastně nějaká marmeláda nebo něco rádoby. Už vidím, některé mladé dámy tady omdlívají. Omlouvám se vám, můžete být v klidu. Jo, jsou tady dvě takové tečky červený. Co to může být, netuším. Ale šup tam s tím. Šup tam s tím. Ano, vypadá to divně, vypadá to jako polívka. Voní to, jako když jdete ráno do pekárny a cítíte takový ten sladký nádech těch koblih, teplejch, že jo, a teď těch koláčků a různých podobných sajrajtíků. Tady je kámoš, šel se podívat. Ale fakt to voní krásně. Já to ochutnám. Hele, jako nějaký ovocný kyselý čaj. Takže za mě dobrý. A jak to říká Rest, furt může být hůř. Mějte se krásně.